Zdravím posluchači Avokáda. Nacházím se na Karlově univerzitě Filozofické fakultě s panem docentem Janem Sikorou, který je japanolog, a budeme si povídat o japonské společnosti dnešní doby, o jejich trendech a problémech. Dobrý den. Dobrý den. Já bych otevřel téma povídáním. Naše představa o japonské společnosti je, že je hodně patriarchální. Představa takových těch samurajů a maskulinní společnost. Je tomu opravdu tak? Já jsem třeba slyšel, že ženy mají v rodinách jako matky hodně velký vliv na svoje syny. Jaké je postavení žen ve společnosti v Japonsku? Jaké je její vnímání? Jedno japonské přísloví říká, že muž je hlava rodiny v Japonsku a žena je krkem, který tou hlavou otáčí. Já si myslím, že pokud bychom se podívali na současnou japonskou společnost, tak to přísloví věrně vystihuje tu skutečnost. Nicméně ta otázka pochopitelně je trošku zavádějící, protože v každé společnosti máte ten mužský i ženský princip prvek a zároveň vztah mezi váhou těchto dvou prvků ve společnosti se mění v čase. Máte pravdu v tom, že Japonsko je velice patriarchální společnost, pokud bychom tedy hovořili o patriarchální společnosti ve smyslu tedy váhy toho mužského elementu. Má to své tradice, ale neznamená to, že by žena byla vždy v té společnosti upozaděna a není upozaděna ani dnes. To dělení na mužskou a ženskou část společnosti má pochopitelně své kořeny v konfucianismu nebo v neokonfucianismu, který předpokládá nějaké racionální dělení rolí ve společnosti. Takže jedna z těch pěti základních konfuciánských vztahů, nebo jeden z těch základních pěti konfuciánských vztahů, který vymezuje vztahy ve společnosti mezi jejími členy, je vztah mezi mužem a ženou a podle něj tedy žena je podřízena muži. Nicméně nesmíme si představit to podřízení ve smyslu nějaké otrocké práce a úplné závislosti, ale spíše jaksi nějaké racionální dělby práce v rámci tedy fungování společnosti, kdy jsou určité mužské role a jsou určité ženské role. Když bychom se ovšem podívali do minulosti, tak bychom zjistili, že i v takto na konfuciánských základech vybudované společnosti ta žena hrála někdy velice významnou roli. Když se podíváme například do genealogie japonských císařů, tak mezi nimi najdeme i japonské císařovny. Čili nebyli to vždy muži, kteří tedy zastávali tu nejvyšší příčku v té společenské hierarchii. A ostatně i v současné době je otázka možného nástupnictví ženy na japonský trůn neustále otevřená a velice jaksi kontroverzní, i přesto, že se tedy v rodině mladšího bratra, současného korunního prince, narodil tedy princ Hisachito a tím byl dočasně vyřešen ten problém nedostatku mužských potomků. Takže vidíte, že otázka role ženy v té společnosti je stále živá a není vyřešena jednou provždy. Možná ta představa o tom, že japonská společnost je hodně patriarchální nebo je hodně mužská, pramení z toho důvodu, že zejména v poválečné společnosti od 50. let, kdy se Japonsko vydalo na dráhu tedy dohánění světa, tentokrát nikoli v té válečné nebo politické rovině, ale zejména v té ekonomické rovině, tak japonský biznis, japonské hospodářství a firmy v podstatě vyžadovaly plné nasazení od svých zaměstnanců. A v této situaci vlastně ty typicky častokrát mužské role ve fungování rodiny musely nutně převzít ženy. Takže když se podíváte na ten standardní model typické japonské rodiny od 50. let, řekněme až do 90. let, tak zde máte muže, od kterého se očekává zhruba z 95%, že zajistí ekonomicky rodinu. On ráno odchází, žena ho většinou odveze, když bydlí někde na okraji města v takové rezidenční čtvrti, naloží ho do auta, odveze ho na nejbližší zastávku vlaků toho příměstského. Veze ho tam proto, protože on častokrát nemá řidičský průkaz, protože kdyby on jezdil. Odveze ho na zastávku, tam ho tedy
v 7 hodin v půl 8 vyklopí. On odjede do zaměstnání a vrací se večer někdy kolem 10. 11. hodiny, kdy ona si ho v podstatě přijede vyzvednout zase na tu zastávku, častokrát mírně potroušeného, protože součástí té socializace v rámci toho pracovního kolektivu není podávat jen ty pracovní výkony, ale samozřejmě po práci ještě s těmi kolegy zajít někam na skleničku. Takže si ho v těch 11 hodin vyzvedne, odveze ho domů, nakrmí, uloží ho do postele a druhý den ráno ho zase vyklopí, tedy na té samé zastávce. To je zajímavé, protože třeba v Evropě nebo v tom našem angloamerickém prostředí spíš to zprůmyslnění, kapitalizace, nebo jak to nazvat, vedla k tomu, že byly ženy začleňovány do toho pracovního procesu? Takhle, oni nejsou z něj vylučovány, ale oni pracují v rámci, nebo zaujímají ty svoje společenské role v podobě takzvané sengyo shufu japonsky, což znamená hospodyně na plný úvazek. Protože tím, že toho manžela odveze v půl osmé do zaměstnání, nebo tedy na tu zastávku vlaku, tak to neznamená, že tím skončila její činnost. Naopak, teď ona začíná pracovat, to znamená, musí vypravit děti do školy, připravit jim svačinu, oběd, musí uklidit, vyprat, vyžehlit, ale musí udělat takové věci, jako třeba odvést auto na technickou prohlídku, podívat se, jestli neteče okap na střeše, popřípadě zavolat instalatéra, čili udělat ty práce, které u nás tradičně stotožňujeme s muži. Protože nalejme si čistého vína. U nás, když bude zapotřebí odjet s autem do servisu, no tak ve většině případů prostě vy zavoláte do práce, že přijdete dneska o hodinu později, nebo v době polední pauzy sednete do auta a odjedete s ním do servisu. Jo. Tohle v tom japonském pracovním procesu není možné. Jo. Ten chlap si nemůže v pracovní době vyřizovat své soukromé telefonáty, jako obtelefonovat instalatéry, kdo mu přijde vyměnit kapající kohoutek. To vlastně to pracovní prostředí vůbec neumožňuje. On se nemůže v prostředku pracovní doby sebrat a omluvit, víte, já si potřebuji zařídit něco na hodinu ve městě, tak já za hodinu přijdu. Třeba si to napracuji potom, tady nejde o to, že by se chtěl ulít zaměstnání. Ale takové to zasahování, propojování toho soukromého a pracovního světa v Japonsku vůbec není možné. A kdo by tohle všechno dělal? Čili tahle tíže vlastně leží celá na manželku. Na manželce, pardon. Ano. A vlastně ty role, které jsou typicky mužské, tak v tomto kontextu vlastně přebírají ženy. Čili si nedá říct, že by ta žena byla nějak upozaděna. Samozřejmě ona častokrát nepracuje v tom smyslu standardního zaměstnání, ale ona pracuje vlastně na plný úvazek doma. Pravdou je, že podstatně se mění situace od 90. let, kdy Japonsko vstoupilo jako důsledek tedy prasnutí té ekonomické bubliny do fáze nejprve krize a teď jaksi desetiletí trvající ekonomické stagnace, která jednak zhoršuje tedy ty životní podmínky, tlačí vlastně na vyšší pracovní zapojení i žen, především z ekonomických důvodů. Takže velice často ty ženy při té své domácí práci ještě chodí někam pracovat. A to je tedy výsledek nejenom toho ekonomického tlaku, ale zároveň výsledek změn fungování pracovního trhu nebo trhu práce. Protože Japonsko stejně tak jako další země se snaží ušetřit náklady, tedy racionalizovat částečné výrobu. Takže přesně tak. To znamená, od těch standardních forem práce se přesunuje Japonsko k té nestandardním pracovním, k tomu modelu. Což jsou jednak částečné pracovní úvazky, jednak jsou to agenturní zaměstnanci, to, co u nás známe jako švart systém, tak to dneska v Japonsku je velice častý způsob zaměstnávání. A tyto vlastně nestandardní formy práce daleko více umožňují zapojování žen, protože ona při své práci ještě na 2 hodiny skočí někam do obchodu prostě rovnat do regálu zboží. Takže ta větší participace žen ve společnosti, myslím v tom pracovním procesu, je dneska umožněna právě i změnami v japonské společnosti a zejména změnami na trhu práce. A vyhovuje to těm ženám takhle? Třeba u nás, kdybych řekl své potenciální ženě v budoucnosti, že bude doma a bude se starat o auto a o domácnost a všechno, je tam nějaký emancipační tlak, jako třeba u nás? Myslím si, že tohle je velice individuální. To, co jsem teď zmiňoval, tak to je vlastně standardní po léta fungující, nebo po desetiletí fungující model společnosti. Je pravdou, že dnešní mladá generace už má
pohled trošku jiný na fungování rodiny. Ta mladá manželství už třeba daleko více počítají s tím, že ten manžel přejímá i nějaké role v té rodině, to znamená občas třeba vyluxuje nebo vezme děti na procházku. Rozumíte, to je otázka, to je situace, která je třeba jiná ve městech, jiná je na venkově. Takže je to velice individuální, ale je pravdou, že i dnes v japonské společnosti najdete takzvané career women, což jsou ženy, které se naopak věnují výhradně tedy budování kariéry, dosahují tedy nejvyšších postů, jak v akademickém světě, tak i v tom světě biznisu. Ale pořád bych řekl, že ve srovnání s Evropou nebo se Spojenými státy je to spíše výjimka. Ono je to jednak proto, že samozřejmě ta mužská, převážně mužská společnost těch nejvyšších představitelů, teď mám na mysli toho firemního života nebo toho biznisu, někdy jaksi není vlídná pro ty ženy. Čili i když vy máte ženu manažérku, tak ona pak se pohybuje výhradně v mužské společnosti, což není zrovna komfortní, pokud se nestane takovým jako napůl mužem, nechci říkat mužatkou, ale nicméně musí dneska přijmout ten životní styl těch mužů a ten je nekompatibilní se staráním svého děti. Plus pochopitelně tam jsou i takové otázky jako vlastně jazyk. Že? My v češtinu nebo angličtinu máme v podstatě jeden standardní jazyk, kde nerozlišujeme mezi mužským a ženským jazykem. Japonština je sociálně orientovaný jazyk, kde velice záleží na vaší sociální pozici a dokonce záleží na tom, jestli jste muž nebo žena. A záleží na tom, v jakého jste věku a podle toho volíte určitou míru zdvořilosti nebo úctivosti, když mluvíte tedy nebo vstupujete do kontaktu tedy se svým okolím. No a tam samozřejmě ta výhradně mužská společnost používá specifický mužský jazyk a pokud do něj vlastně vstoupí žena, tak teď to může působit někdy trošku nepřirozeně, protože pochopitelně ty muži se mezi sebou nějakým způsobem baví, ale v okamžiku, kdy se tam objeví ten ženský element, tak by měli změnit vlastně ten způsob komunikace. Proto říkám, že to někdy není vnímáno, nebo je vnímáno jako nekomfortní, ne, že by to byla nějaká překážka, ale že ti muži sami vlastně tu ženu tam fakticky nechtějí, trošku řečeno. I když na druhou stranu je pravdou, že když jsem zmiňoval ty muži, ty ženy, tedy, které se věnují své kariéře, tak dneska se třeba Japonsko v souvislosti s demografickým, s nepříznivým demografickým vývojem potýká s nárůstem zvláštní kategorie, kterým se říká dinkové, D-I-N-K, ano. Což je zkrátka z anglická za double income, no kids. Což znamená, že oba dva v té rodině, jedná se vlastně o jednogenerační soužití dvou lidí. Oba dva jsou velice ekonomicky aktivní, jsou výborně zajištěni, tedy ekonomicky, oba dva dělají kariéru a programově nechtějí mít děti. Ne, že je nemohou nebo odkládají do budoucna. Oni je prostě nikdy nechtějí mít. Jsou spolu jenom z citových a sexuálních důvodů. Třeba, ale nebo jako vyhovuje jim to, ale spíše z těch kariérních, ano. Či jako bych řekl, ze své pohodlnosti určité, protože pochopitelně to dítě je zátěží nejenom ekonomickou, ale je zátěží i psychologickou, sociální a tak dále. A oni si chtějí především tedy užít toho života, plně ho prožít, udělat třeba i kariéru a to dítě vnímají jako vlastně rušivý element. Je to právě tohle z toho důvod určité demografické proměny v Japonsku, výrazné stárnutí populace, které tam je, že Japonci mají hodně vysoký průměr věkovej? No, já bych řekl, že je to fenomén nebo jev, který přispívá ke zhoršování toho nepříznivého demografického vývoje. Nicméně pořád tahle kategorie vlastně rodin nepředstavuje tak velkou váhu, abychom jí mohli přičíst nějakou rozhodující roli v tom nepříznivém demografickém vývoji. A co teda ovlivňuje ten demografický vývoj víc? Mají prostě obyčejní Japonci méně dětí? Takhle, obecně si myslím, že to je problém každé vyspělé společnosti. Když se podíváte na českou společnost, tak si myslím, že například úhrná
úhrnná plodnost, což je ukazatel, který vám říká, kolik dětí porodí žena za dobu své biologicky aktivní doby života, tak tam v jednom období jsme dokonce na tom byli hůř než Japonci, protože aby se zajistila prostá reprodukce, tak demografové říkají, že by ten ukazatel se měl pohybovat někde na úrovni 2,1, že jo, protože dvě, ona musí porodit jedno dítě za sebe, jedno za tatínka a pak jsou tam v úvozovkách, no to zní trošku tvrdě, ale jsou tam určité ztráty. Že jo, a to je zhruba to jedna desetina dítěte. No a Japonsko v té nejnižší hladině mělo zhruba 1,23. Teď se ta situace mírně lepší a jestli se nemýlím, já zase českou společnost natolik nesleduji, ale tuším, že v jednom okamžiku česká společnost dosahovala v tomto ukazateli hodnotu 1,14 dokonce, že jsme na tom byli hůř než Japonci. Čili pokud bychom hledali zdroje toho nepříznivého demografického vývoje, tak si myslím, že v prvé řadě je to obecný rys moderní japonské společnosti, nebo postmoderní vlastně japonské společnosti. Například s prodloužením délky formálního vzdělávání se vám odkládá vstup do manželství. Jestliže ještě v 70. letech ten průměrný věk u ženy při vstupu do manželství se pohyboval někde mezi 23 a 24 lety, tak dnes se dostává u žen v podstatě těsně pod 30. Což souvisí s tím, že nekončíte jako středoškolačka v 18, v 19 letech a neprovdáte se do 20, ale pokračujete dál v bakalářském, častokrát v magisterském nebo v doktorském studii a končíte to formální vzdělávání někdy kolem 25. roku. To je stejné i u nás. To je to stejné třeba, u nás. Ale třeba my to řešíme tím, že nám sem přichází cizinci a Japonci jsou taky uzavřenější. To máte pravdu, ano. Mohou tohle dohánět právě přílivem migrantů z jiných částí světa nebo Asie? Takhle, já si nemyslím, že by nutně v našem případě, v případě české společnosti, že by ten příliv migrantů tak výrazně kompenzoval ten úbytek populace, myslím, té české původní. Že? To si myslím, že asi zatím nefunguje v té české společnosti. Teď pomíním ten význam migrace, který má v posledních letech, myslím, obecně teďka prostě příliv cizinců ve stárnoucí populaci, protože my to můžeme mít tady z různých evropských, východoevropských zemí, ale u těch Japonců tím, jak jsou uzavřený, jestli to nemůže být problém, protože u nás to je takový. Pochopitelně je to problém, ano, je to problém, ale když bychom se vrátili ještě krátce k těm zdrojům, které jsem zmiňoval, tak proč třeba ta populace nejenom stárne, ale proč se vlastně mění v tom nepříznivém poměru vztah mezi kategorií v předproduktivním věku a v postproduktivním věku. Protože to stárnutí populace je obecným rysem, tak jak se vlastně snižuje mortalita, to znamená prodlužuje se průměrná délka dožití. Japonci v této kategorii dosahují vlastně špičky světové, že tam se dneska pohybuje ta průměrné dožití zhruba na hranici 84 let. Ale když bychom se zamýšleli, proč vlastně dochází k takovému to prodloužení délky života, tak zjišťujeme, že je to generační záležitost, že současná generace lidí, kteří vstupují do toho postproduktivního věku, tak vlastně vyrůstala v poměrně skromných podmínkách. Stravovací návyky této generace byly ještě hodně tradiční, to znamená, byla to rýže, mořské produkty, řasy, ryby, hodně tedy bílkovin rostlinného původu, ale málo cukru a tak dále. Takže oni jsou poměrně zdravotně dobře vybaveni. Zatímco současná mladá generace už začíná trpět těmi tradičními civilizačními chorobami, například obezitou. Dnešní mladá generace se potýká s obezitou, protože prostě místo ryb jíte hamburgery. Když ta děvčata večer se vrací z doučování, tak si koupí celou krabici donutů, které v tom vlaku prostě sláskají. Takže v tomto ohledu je pochopitelně sporné, do jaké míry se do budoucna tedy bude ta délka, průměrná délka
délka dožití prodlužovat nebo bude takhle dlouhá. Já si myslím, že tam dojde k určitým zpětným jaksi posunům, i protože se začnou projevovat třeba civilizační choroby jako stres, srdeční, kardiovaskulární choroby z toho nezdravého způsobu života. Ale to vymírání je přičítáno spíše tedy úbytku té snížené natalitě, to znamená úbytku tedy podílu společnosti v předproduktivním věku. A tam samozřejmě ty jevy, jak jsem říkal, ten odklad vstupu do manželství, takže když první dítě máte ve 30 nebo 31 letech, no tak už jich nestačíte porodit 5, jako dřív, když tedy samozřejmě jste začínali rodit v 18. Navíc to ani není zapotřebí, protože Japonsko vlastně až do 50. let bylo poměrně silně agrární společností. Ať se to nezdá, tak ta váha zemědělského sektoru byla poměrně velká. A děti představovaly i významnou, teď nechci říct námezní pracovní sílu, ale v těch venkovských rodinách pomáhali ten větší doma. Počet dětí pomáhali doma. To bylo to u nás máte na venkově taky, že já jsem z Moravy nebo z Vysočiny a běžně mezi mými příbuznými mé generace 3 děti v rodině nebyly ničím výjimečným, že jo, což dneska v té společnosti už je spíše tedy výjimkou. Takže tam ten úbytek vlastně lidí v předproduktivním věku skutečně zhoršuje zcela zásadním způsobem ten budoucí výhled a Japonci vymírají. To je už dnes vidět na datech, že už toho svého vrcholu těch 127 milionů už překonali a nyní rok od roku ten počet obyvatel klesá. A byli by teda vůbec schopni přijímat do své země? Ano, a jedna z možností, jak tento trend zvrátit, je vlastně otevřít zemi přílivu migrantů. Tady se obávám ovšem, že to naráží na poměrně silné kulturní bariéry. A samozřejmě i jazykové bariéry. Musíme si uvědomit, že Japonsko je vlastně ostrovním státem. Ano, Británie je taky ostrovním státem, ale ten vztah Británie ke kontinentální Evropě je trošku jiný, než je vztah Japonska tedy ke kontinentu Asie. To Japonsko vždycky se cítilo být odloučené, odtržené, protože ono je vlastně na samé výspě asijského kontinentu a pak už vám začíná vlastně ten mariánský přístup a tisíce a tisíce kilometrů ničeho, že, toho Pacifiku. Takže v tomto ohledu ti Japonci byli vždycky trošinku jaksi mimo i to dění Asie nebo v Asii. A vytvořil se u nich určitý ostrovní komplex, japonsky se tomu říká Shimaguni Konjo, což je představa jednak o určité odloučenosti, odtrženosti, ale zároveň určité výlučnosti japonského etnika. Nadřazenosti. Ano, můžete říct i nadřazenosti, i když ta nadřazenost okamžitě ve vás vzbuzuje nějakou představu, že oni sami o sobě si myslí, že jsou lepší než ostatní. Já si nemyslím, že by tenhle pocit byl nutně přítomen v té japonské společnosti. Myslím z historického vidění. Nikoli, že jsme lepší, ale jsme jiní. Jo, v tomhle smyslu se tedy projevuje tedy ten Nihonjinron, vlastně působení té teorie japonskosti. Takže v případě přílivu cizinců pochopitelně ta země by se potýkala jednak s těmi kulturními fenomény a jednak s těmi politickými nebo vnitroorganizačními záležitostmi, protože Japonsko, ať chceme nebo ne, tak je převážně monoetnickým národem, který sdílí jeden jazyk, sdílí vlastně kontextuálně určité hodnoty. Vy nemusíte neustále opakovat, prověřovat, přesvědčovat lidi o tom, že platí tento rámec, že tady máte nějaké kategorické imperativy, protože v podstatě tohle je v tom japonském prostředí tiše sdíleno. To je kontext. Čili vy pochopíte z tichého, nepojmenovaného kontextu, že se máte chovat takovým a takovým způsobem. A pochopitelně, pokud přijde někdo, a na tom je postavená i komunikace v jazyce. To znamená, japonština je jazyk, který používá velice často takovéto nepřesné, neurčité vyjádřování, takový ten aimai na hyoget, říkají Japonci. Vy vlastně naznačíte.
Jo, vy nepojmenováváte konkrétně, vy explicitně nevyjmenováváte všechno dokonce. Ale očekáváte, že ten druhý to správně. Vy tu větu naznačíte, naťuknete a teď čekáte na reakci druhého. A on vám na to nějakým způsobem prostě vydá signál. A vy když zachytíte ten signál, jo, rozumím, řekne to hi, nebo prostě nějakým způsobem kývne, tak pokračujete dál. Čili je to takový ping-pong v té komunikaci. My jsme zvyklí spíše na to nechat tu druhou stranu hovořit, čili já vás budu poslouchat a vy mi teď řekněte všechny své argumenty a pak vám řeknu já všechny své argumenty. Čili to je určitý komunikační vzorec, se kterým si ta japonština jako jazyk neumí vždy poradit, protože má prostě jiné ty jaksi modely komunikační. No a pokud otevřete hranice, tak musíte počítat s tím, že přijdou lidé, kteří jednak nebudou umět jazyk. Ten jazyk zase není tak snadné si osvojit. A i když si ho osvojíte, tak oni si pochopitelně budou přinášet své převážně tedy kulturní vzorce. A myslím si, že u Japonců je trošku problémem smířit se s tím, že vlastně ta jejich kultura není jiná, že, nebo takhle, že je jiná, ale není unikátní v tom smyslu, že by tedy se jí měli podřizovat ty ostatní kultury. Oni i Japonci v minulosti měli docela specifický vztah k jiným menším národům, který žili na tom území. Třeba poznamenal jsem si Ainuové, taková malá skupinka, kterou víceméně jako dost zdominovali, řekněme. Ne? No, tak Ainuové nebyly zas tak malinká skupinka. Nebo dneska Ainuové, takhle, tak, dneska ano, už tak. Ano, současně by. Ainuové byli jedni z původních obyvatel japonských ostrovů. On samozřejmě i původ japonského etnika je dodnes neprokázaný, nejistý. Když se podíváte i z antropologického hlediska na Japonce, tak vidíte, že je tam, že vykazují určité rysy jednak té altajsko-tunguské větve, to znamená, jsou to určité kmeny, které pravděpodobně přicházely do Japonska ze východní Sibiře přes Kamčatku, Kurilské ostrovy. Takže v severní části a v severovýchodní části Japonska od vlastně pradávna tyto kmeny vlastně patřily k původním domorodým obyvatelům. A teprve s tím, jak se postupně konsolidoval v oblasti středního Japonska, tedy nějaký ucelený státní útvar, tak začalo programové vytlačování těchto kmenů směrem tedy na severovýchod, nejprve tedy na sever Honšu, na oblasti Tohoku, a později tedy až na Hokkaido, čili dnes bychom našli potomky nebo pozůstatky těch skupin Ainů někde v oblasti, prostě výhradně v oblasti Hokkaida. Čili to je jeden jakoby jeden zdroj, tedy bychom řekli japonského etnika, ta druhá vlna, tu můžeme ztotožnit spíše s těmi jaksi centrálně asijskými nebo vlastně východoasijskými vlivy, jako je čínský vliv, korejský vliv. No a když byste šli úplně dolů na jih, na Kyushu, tak tam najdete lidi, kteří jsou poměrně vysoké postavy s bohatě tedy vyvinutými lícími oblouky, ne s takovou tou plochou asijskou tváří, které byste spíše označil za Indiány nebo za obyvatele jihovýchodní Asie, Polynésie, Mikronésie. A je také vlastně jedna z teorií, která říká, že do Japonsko bylo vlastně osídleno také nějakou mohutnou migrační vlnou, která přicházela z jihovýchodní Asie. No, takže to japonské etnikum je směsicí různých vlivů, ale máte pravdu, že se postupně tedy vytvořil jednak mýtus, ale jednak fakt toho majoritního etnika japonského, kolem kterého potom nebo na jehož okraji potom žili jednotlivé minoritní skupiny, mezi které patřili například Ainuové, ale patřili třeba i obyvatelé Ryukyu, dnešní Okinavané. Takže na začátku stát se Japoncem znamenalo přijmout nějakou kulturu a bylo jedno, jak jsou si jako odlišní ty jednotlivé kmeny. Víte, otázka stát se Japoncem je trošku zavádějící. Protože co máte na mysli stát se Japoncem? Myslím, jako na začátku, jak se začalo utvářet to japonské nějaké vědomí samo sebe. Teďka jste řekl, že jsou tam různí lidé, kteří různě vypadají. Ano. Ale potom tam najednou od určité doby v historii vidí jako to sjednocování.
Takhle, je otázka, kdy začíná vlastně proces, jak jste to označil, uvědomění si sama sebe. V kterém okamžiku si začnete v úvozovkách uvědomovat sami sebe, svoji vlastní identitu. V okamžiku, kdy jste konfrontován s nějakými vnějšími vlivy. S Mongoly nebo s Číňany? No ale tahle konfrontace nikdy nebyla tak silná, aby v Japoncích vytvořila potřebu nějak explicitně vymezovat sami sebe vůči jiným národům. No, protože Čína byla pro Japonsko velice silným inspiračním zdrojem. Od Číny převzali nebo přebírali Japonci organizaci státní správy, náboženství, písmo, vlastně většinu těch kulturních vzorců původně, které oni si je samozřejmě dále upravovali podle vlastních potřeb, takže to původní znakové písmo ještě obohatili o dvě slabičné abecedy, ale v zásadě identita Japonce, jako my jakožto Japonci, když se tlučete hrdě v prsa a slzíte, když vidíte stoupat tedy japonskou vlajku někde nebo národní vlajku na stožár, tak tohle je poměrně mladý pocit. A fakticky se začal vytvářet až v době otevírání Japonska v polovině 19. století. Do té doby, když byste šel prostě v 17. století, v 16. století, kdybyste šel po Japonsku a optal se, jestli jste vy, jakožto Japonci, nebo jaká je vaše identita Japonců, tak by vám pravděpodobně ty lidé vůbec nerozuměli. Protože vnímání země jakožto celku bylo velice slabé a vy jste se vnímal především jako příslušník nějakého buď regionu, nebo nějaké administrativně správní jednotky, nějakého knížectví, nebo nějaké provincie, eventuálně nějaké vesnice, nějaké komunity. Ale představa sjednoceného národa, ta je v podstatě velice mladá. Notabene je to podobné třeba jako v Německu. Jo, protože identita německého národa vám fakticky vzniká až za Bismarcka, že do té doby máte Německo jakožto jednotlivá samostatná kurfiřství, ale jaksi my Němci, jo, to je poměrně mladý koncept, až v podstatě z 19. století. Takže Japonsko v tomto ohledu si myslím je velice podobné a byla ta potřeba spíše čelit té hrozbě potenciální kolonizace ze strany Západu, co stmelilo Japonce částečně i uměle a vytvořilo tedy identitu národa. Protože tradičně je národ spojován s jazykem, ale japonština jako standardní mluvený jazyk je také vlastně produkt moderní doby. Do té doby žádná standardní japonština neexistovala. Intelektuálové mezi sebou používali jako takovou tu lingu franku, že od toho univerzálního jazyka klasickou čínštinu. Tak jako intelektuálové v Evropě používali latinu, ano. Že mezi sebou komunikovali. No a ostatní lidé fakticky mluvili nářečí. V tomto ohledu ta japonská nářečí jsou až do vlastně poloviny 20. století určující. A dodnes, když začne mluvit Japonec ze severního Japonska svým nářečím, řekněme z oblasti severovýchodu Japonska, na Tohoku, a mluvil by s lidmi z jižního Kyushu, kteří by také mluvili svým nářečím, tak si myslím, že tak, pokud by si rozuměli, tak ze 30%. Oni dlouho řešili písmo, jak bude vypadat, jestli budou používat, jak to zjednoduší, nebo jestli byly tam i nějaké ty tendence používat latinku, ale ty zanikly. No, to je spíše otázka potom už doby modernizace, jak nahradit, jestli tady písmo je skutečně tím atributem asijskosti a pro přiblížení se tomu západnímu světu je nejlepším způsobem vlastně toto písmo opustit a přejít na latinku. To byly víceméně, ale jenom takové jednotlivé, nechci říct úlety, ale spíše náměty, které se dlouhodobě neuchytily, protože zde chyběl určitý jaksi vnější tlak v tomto smyslu, že tak když se podíváte třeba na Vietnam, tak tam ano. Ten přechod směrem k latince byl v podstatě vynucen misionáři místními. Vlastně, tak a později tedy francouzskou okupační správu, že jo. Té okupační, pardon, koloniální ano. Správu, pardon, omlouvám se. Na Japonsku je taky zajímavý, že je tam velké množství ateistů, podobně jako třeba v České republice. A jaký mají přístup Japonci k náboženství? No, já bych při používání toho slova ateisté
byl velice opatrný, protože je otázkou, co si představíte pod pojmem ateista. Oni vyznávají asi ty filozofie, které nemají explicitně Boha jako v našem pojetí. Pokud z ateistů považujete člověka, který nevěří ničemu, který je nevěrec, bez víry, tak to si myslím, že není japonský případ. Oni jenom tu víru vnímají trošku jinak. Já osobně bych řekl prakticky až pragmaticky. Ono to trošku souvisí s vnímáním prostoru a času v japonské kultuře. Ale faktem je, že my vlastně rozdělujeme ten svět na svět, nebo oddělujeme ten svět pozemský ve zdejší profání a proti němu stavíme ten svět posvátný. A ve většině případů ten posvátný svět nadřazujeme tomu profánímu. Když se podíváte na křesťanství, tak samozřejmě ten pozemský náš život je tady přípravou na ten jednou tedy nebeský, nebo posmrtný život tedy v tom věčném království nebeském. U Japonce, když byste se optal, jak vnímá, kam odcházejí jeho mrtví, tak pochopitelně tam velkou roli hrají hory, jako teda místo, ideální místo bytí a bytování, ale v zásadě ty duše zemřelých jsou součástí našeho světa, to znamená ten profánní a posvátný svět se vám vlastně prolínají. Oni mají různé ty bůžky a různé bytosti, které jsou tak nějak na hraně. Ano, to už je potom jiná otázka, jestli je to jsou principy tedy lidové víry, anebo když si vezmete otázku Shinto, tak tam je tedy víra v nějaké jaksi nevšední síly nebo projevy nevšedních sil, což je něco jiného než taková ta tradiční naše víra monoteistická. Ale já jenom chci, když jsem na začátku hovořil o tom, před chvíli hovořil o tom, že Japonci přistupují k té víře prakticky až pragmaticky, tak právě proto, že ten svět profání a posvátní vám vlastně splývá v jedno, tak vy se, když oslovujete ta božstva nebo se na ně nějakým způsobem obracíte, nebo k ním obracíte, tak vy ve většině případů neprosíte o spásu duše, tak jako tedy ten křesťan, ano. Ale vy je prosíte vlastně o zcela normální praktické a pragmatické věci. To znamená, aby do vás nenarazilo auto, takže každý taxikář má pověšený amulet na zrcátku, nebo aby když jde dítě ze školy, tak aby ho něco nesrazilo, takže na ty randoseru, na ty tašky se připevňují zase amuletky ochranné. Než uděláte nějaké zásadní rozhodnutí, tak vždycky tedy se zastavíte v té nejbližší svatyni, kde tedy pro jistotu ta božstva tím tlesknutím vlastně k sobě, nebo obrátíte jejich pozornost k sobě a vznesete tady tu svou prosbu, která je velice často praktická až pragmatická. No a tohle vlastně Japoncům potom nebrání v příslušnosti k různým duchovním proudům. Říká se, že Japonec se rodí jako šintoista, prožije život častokrát jako křesťan a umírá jako buddhista, protože ty tedy zádušní obřady jsou v buddhistickém duchu a jsou v podstatě jsou ukončeny tedy žehem. V Japonsku se nepohřbívá do země, pouze císaři mají povolení takzvané doso, to znamená ten pohřeb do země, jak známe u nás, a všechny ostatní jsou tady ze zákona kaso, neboli tedy zpopelnění. Ano, by to asi moc jinak ani nešlo. Pochopitelně, tam jsou i hygienické nebo jaksi další prostorové omezení. V tomto ohledu tedy hledat v Japonsku jako jednotnou víru, tak vám to, člověku, který se na to dívá zvenčí, když se budete dívat očima tedy evropského misionáře křesťanského, tak vám přijde, že ty Japonci vlastně ničemu nevěří. Ale není to ten ateismus nevíra, ale oni vlastně jsou ochotni věřit čemukoliv. Takový pověrčivý. No, tak já si, pověrčivost je něco, co vnímáme jako negativně spíše, že jo. Když to ta jejich víra je skutečně hlubokým prožitkem, oni věří v ta božstva, která nás obklopují, ale neznamená to, že ona jsou jediná. Že jo? To znamená, i ten Bůh křesťanský může být vnímán jako tedy projev těch milionů jiných božstev,
Takže oni nevidí proti sobě to naše v jednoho Boha věřit budeš z toho desatera, to pro ně není příliš jaksi přijatelné, nebo není tak závazným nebo tak hlubokým závazkem, protože prostě ten svět je komplikovanější, než aby tedy mohl být svěřen do rukou tedy jednomu božstvu nebo jednomu bohu. Oni i to křesťanství docela potírali ze začátku. To je zase trošku jiná problematika. Ale to bylo možná spíš z máte jiných na mysli důvodů. Pravděpodobně, možná jste četli i knihu od Endoa Shusakua Mlčení. No ano, to znáte i film. Ano, znáte i, bylo to úspěšně sfilmováno, ale tam si musíme uvědomit, že ty protikřesťanské edikty a ten velice tvrdý postoj proti křesťanským misionářům byl vyvolán spíše důvody, nebo veden spíše důvody politickými, nebo politicko-strategickými, nebo zahraničně politickými, než že by to byla výhrada vůči té víře jako takové. Japonci, když se seznámili s křesťanstvím v polovině 16. století díky Františku Xaverskému, který přistál tedy v Kagošimě, nebo v dnešní tedy Kagošimě, a začal působit tedy misijně jezuitský řád v Japonsku, tak v první vlně to křesťanství bylo přijímáno velice pozitivně a dokonce se mu dostávalo i oficiální podpory ze strany tedy nejvyšších kruhů, jak tedy šogunátu, tak vlastně i místních knížat. Hovoří se dokonce o takzvaných Kirishitan Daimyo, zejména na Kyushu, v té jižní části Japonska, z velké množství tehdejších feudálních vlastně knížat, těch léních knížat Daimyo, přešla na křesťanskou víru a budovala kostely. Dneska, když se podíváte třeba do Nagasaki nebo do oblasti těch Gotoretto, těch pěti ostrovů poblíž Nagasaki, tak tam najdete pozůstatky vlastně těch původních misionářů, těch původní misijní činnosti. A co se s nimi stalo potom? Ten obrat nastal v okamžiku, kdy si zejména tedy Toyotomi Hideyoshi, tehdejší tedy druhý z těch sjednotitelů Japonska, na konci 16. století uvědomil, že ti misionáři jsou vlastně prvním krokem, jsou prvními vyslanci a za nimi už jdou obchodníci a za obchodníky jdou vojáci. My se totiž domníváme, že pouze dnes je ten svět provázaný a navzájem informovaný. On byl tři vždycky. Oni, Japonci, věděli, co se děje na druhém konci světa. Jenom to netrvalo sekundy nebo milisekundy, jako dnes, kdy můžete online sledovat dění v podstatě na druhém protinožců. Ono to trvalo třeba desetiletí, než ta zpráva někam dorazila. Ale ona nakonec stejně dorazila. A když si srovnáte tuhle dobu s děním zejména v Latinské Americe, tak tohle je doba, kdy vlastně španělská nadvláda v Latinské Americe, vyvrácení říše Inku a tak dále, to byly informace, které se do Japonska dostaly. Oni věděli tedy o těchto mocenských zájmech Evropy. V zámoří samozřejmě. A uvědomovali si, že dříve či později to Japonsko se dostane do hledáčku nejenom těch Vatikánu a tedy těch misijních, té duchovní zprávy, ale že velice záhy může Japonsko čelit i vojenskému ohrožení. No a aby tomu předešli, no tak vlastně znemožnili přístup do Japonska nejenom misionářům, ale v podstatě komukoliv. Oni tam měli jenom ten malý výběžek, kam pouštěli holandské ano, obchodníky. Ano, to byl umělý ostrov Dejima v Nagasaki, kde byla holandská faktorie. A jednou za rok směla připlout jedna holandská loď a přivést tedy zboží a odvést zase tedy z Japonska převážně porcelán, keramiku, eventuálně nějaké další tradiční japonské produkty. Ten důvod, proč zrovna Holandsko, kdybyste se zamýšleli, že se pohybujeme v první třetině nebo v první polovině 17. století, tak když si představíte, co se v té době dělo v Evropě, tak Evropa se vlastně potýkala s 30-letou válkou. Nizozemci byli takový čistí obchodníci. Přesně možná. Tak tehdy vlastně vzniká Holandská republika. Jo, jako prostor, který nebyl zatažen do toho soupeření protestantské a katolické Evropy. A také, když se podíváte i vlastně pro naše uprchlíky, teď Komenský ano. Nakonec skončil v tom Holandsku, že nejprve šel do Polska, ale i odtud musel nakonec odejít do Holandska, protože Holanděni, jak říkáte, sice obchodníci, ale můžete obchodovat i s nehmotnými statky, to znamená i s tím intelektuálním zbožím.
a vás nezajímá, jestli jste prostě černý, bílý, vás prostě zajímá ten biznis. Čili tohle Japonci také velice záhy pochopili. Takže Holanďani v tomto ohledu pro ně nepředstavovali vlastně nějaké mocenské nebezpečí nebo ohrožení toho dalšího vývoje uvnitř Japonska, ale jinak se Japonsko vlastně vědomě a programově uzavřelo vnějšímu světu v podstatě téměř na 250 let. Ano, další věc, která byla importovaná z euroamerického nebo evropského prostoru do Asie, a který teďka třeba v posledních dnech, měsících řešíme, to byl komunismus, který se dostal do Číny, do Severní Koreje a podobně. Jaký byl vztah? On tam v Japonsku byla velká přítomnost amerického tlaku, tak ten asi nedovolil nějaké pronikání komunismu do Japonska. Ale jak se k tomu stavěli Japonci v té době, v té druhé polovině 20. století? No, abychom pochopili ten vývoj v Japonsku v této oblasti, tak asi bychom museli jít ještě hlouběji. Museli bychom jít tedy někam do přelomu 19. a 20. století. A je pravdou, že například v Japonsku byl v období, řekněme, 20. let, 10. 20. let, byl velice populárním směrem, filozofickým směrem marxismus. Byla to dokonce taková jistá příslušnost intelektuálu, že kdo nechodil s Marxem pod paží po univerzitě, tak nebyl považován tedy za dostatečně vzdělaného intelektuála. Nicméně, prostě my máme určitou historickou zkušenost a u nás, když řeknete marxismus, tak si automaticky představíte nikoli originální Marxovou filozofii, ať s ní souhlasíme nebo ne, ale byl to prostě nějaký filozofický proud. My si většinou představíme a spojíme toho Marxe s... Jako dneska myslíte? V současné době, ano, když budeme hovořit o marxismu, normalizace, tak si představíme, když nejdeme ani sem, tak jdeme na komunistický manifest a představíte si vlastně nějaké dělnické hnutí, nějakou v podstatě proletariát a vlastně tu politickou, ty politické důsledky té filozofie. Ale Japonci nikdy tuhle historickou zkušenost neměli. Pro ně ten marxismus vždycky byla intelektuální záležitost. Já jsem v Japonsku studoval od 91. do 94. roku na univerzitě ekonomii. A například mě šokovalo, protože jsem tady byl absolvent vysoké školy ekonomické, pak jsem dělal vlastně postgraduální studium na ekonomickém ústavu na Akademii věd. A odcházel jsem do Japonska, kde tedy jsme třeba měli jeden z těch hlavních předmětů základní ekonomickou teorii. Takže člověk byl natěšen, co tedy se dozví za základní ekonomickou teorii. No a přišel na první hodinu stařičký pan profesor Nagano, přinesl knihu pod rukou, stoupil si na ten, to byl takový klasický, ještě klasická katedra, ty zvýšené takhle posluchárny, otevřel tu knihu a začal číst. Byl to kapitola, kapitál, no? Kapitola první, výroba zboží pomocí zboží. To byl Marxův kapitál. A 4 semestry jsme četli Marxův kapitál. Tohle byla základní ekonomická teorie, Keizai Genron. A když jsem byl trošku teda šokován, že, protože samozřejmě tam jsem byl za perlu, protože jsem k tomuhle byl vlastně ne dobrovolně, ale nuceně vzděláván, tedy v 80. letech na vysoké škole ekonomické, tak když jsem to se trošku tak jaksi ne pejorativně, ale pochybovačně vyjadřoval o tom, že tedy chápu, že na této jaksi provinční univerzitě a tak dále, tak mě kolegové vysvětlovali, že nikoli, že i na těch nejlepších japonských univerzitách, soukromých i státních, ten marxismus nebo marxistická politická ekonomie je považována za základní ekonomickou teorii. A teprve, když tohle zvládnete, tak jdete na tu neoklasiku a supply side economics a tak dále. Že? Takže všichni ti prezidenti, ty Toyoty a prostě ty Matsushity a Panasonicu a tak dále, všichni jsou v podstatě vzdělaní marxisté. Ale nikoho by nenapadlo používat ten marxismus jako základ pro reálnou hospodářskou politiku. To je v podstatě teoreticko-filozofický koncept, jak vysvětlovat fungování kapitalistické společnosti. Ano, i ten Marx v tom kapitálu nenabádá k žádné komunistické revoluci, pouze analyzuje ten kapitalismus. Přesně tak. Jo, čili je to jedna z možných analýz
kapitalismu. A je otázka, proč si Japonci zvolili zrovna tenhle model. A museli bychom se vrátit asi do období předválečném, protože v době, kdy ve 30. letech se postupně dostávala k moci tedy ta vojenská vrstva a ta společnost se vlastně radikalizovala, rostl nacionalismus, tak samozřejmě byly potlačovány i levicové kruhy a i levicové názory. Častokrát se srovnává Japonsko s Německem i třeba s tou válečnou zkušeností, ale já osobně bych to nerad srovnával, protože na rozdíl od Německa bych si dovolil tvrdit, že Japonci neudělali tu obrovskou chybu jako Němci. Oni si nevyvraždili svoji vlastní inteligenci, ten intelektuální potenciál. Pokud samozřejmě ten člověk nebyl aktivní komunista, nebo nebojoval aktivně proti, nebo neosnoval nějaký převrat a tak dále. Že jo. Pokud měl pouze levicové názory, působil na univerzitách profesoři, tak oni většinou byli z těch univerzit vytlačeni. To znamená, oni nesměli učit, nesměli přijít do styku s mládeží nebo se studenty, ale nikdo je nezavřel do žádného koncentračního tábora. Nikdo je fyzicky nelikvidoval. Čili ty lidé se velice často stáhli do ústraní a vlastně po dobu války víceméně tvořili do šuplíku. Tak jako u nás disidenti, že prostě někde živili se mytím oken a po večerech si prostě psali hry a psali prostě filozofická pojednání a podobně. No a v roce 1945, kdy tedy nastupuje americká okupační správa, skončila válka, tak jedním z těch prvních kroků, kromě té demobilizace a tedy demilitarizace, byla obnova vlastně demokratického života, to znamená umožnění politického soupeření, nastolení vlastně demokratických institucí. No a v tomhle okamžiku se vlastně otevřely univerzity pro tyto lidi zpátky. Že? Oni se vraceli zpátky na svá původní pracoviště. Protože je nepozabíjeli během protože války, nepozabíjeli, tak se mohli vrátit ale oni, a pokračovat. Oni neseděli doma zbytečně. Oni v podstatě 5, 7, 10 let velice aktivně častokrát tvořili. Takže oni, vlastně ty japonské univerzity bychom řekli, že byly zaplaveny v podstatě levicově orientovanými intelektuály. Ale nesmíme to chápat tak, že vlastně by v Japonsku nějakým způsobem prostě, nebo Japonsko by inklinovalo ke komunismu nebo podobně. Je pravdou, že ve 40. letech ještě v době okupační správy vlastně Japonsko mělo rok socialistickou vládu. Tam ty volby vyhrály v roce 1947, vyhrála vlastně socialistická strana, nebo ta ona je nevyhrála, ale vstoupila do koalice s dalšími subjekty a vytvořili vlastně levicovou vládu, která sice měla trvání pouze jeden rok, ale až do roku 1994, kdy opět nastupuje tedy Murayamova vláda, tak tehdy měli v podstatě Japonci socialistickou vládu. A nedívají se taky na ten komunismus s despektem, protože jejich hlavní konkurent Čína je právě taková to a třeba i ta Severní Korea, Vietnam. No, Čína jakožto hlavní konkurent je poměrně nový fenomén. Pro Japonce vždycky ta Čína představovala především ten mohutný kulturní inspirační zdroj. A také, když se podíváte na postoj třeba Japonců k Číňanům a ke Korejcům, tak si dovolím tvrdit, že na Korejce se pořád dívají trošinku s despektem. Zatímco proti těm Číňanům, a teď nemyslím z důvodu dnešní vyspělosti Číny a převahy politické, ekonomické a vojenské, ale obecně z hlediska kulturního kontextu pořád vůči té čínské kultuře mají určitý respekt. Takže v tomto ohledu si myslím, že ta současná ekonomická konkurence mezi těmi dvěma zeměmi nehraje tak velkou roli, ale je pravdou, že z hlediska zahraničně politického a politického tím, že tedy vytvořením toho poválečného uspořádání, že vlastně byly uzavřeny San Franciské dohody, jednak tedy mírová smlouva mezi Japonskem a Spojenými státy v roce 1951 v San Francisku, ale zároveň tedy bezpečnostní smlouva, která navazovala tedy na tu mírovou smlouvu a vlastně dostávala Japonsko pod ten braně bezpečnostní deštník Ameriky, tak v tomto ohledu se Japonci vlastně vždycky cítili být součástí toho západního světa a vnímali se samozřejmě jako určitá přirozená hráz proti pronikání toho komunistického vlivu z Číny, eventuálně z Ruska nebo ze Sovětského svazu směrem do jihovýchodní Asie.
Ale na druhou stranu je pravdou, že po celou tu dobu v Japonsku bylo a dodnes je poměrně silné levicové hnutí. Dnes je tady mírně na ústupu, ale je pravdou, že v dobách třeba vietnamské války ta liga, ta Behrein, liga odporu proti válce ve Vietnamu nebo za mír ve Vietnamu, nebo vlastně pravidlo nevyrábět, neskladovat a nevyvíjet, nevyrábět a neskladovat na svém území jaderné zbraně. To je vlastně pravidlo, které dnes, i když vnímáme určitou remilitarizaci Japonska nebo vlastně hrozbu nějaké možnosti posílení té vojenské složky v Japonsku, tak pořád na tato základní omezení si nikdo nedovolí šáhnout. A po dlouhá léta ta typická dvě města, Nagasaki a Hiroshima, měla v podstatě komunistického starostu. Po dlouhá léta. Ještě v podstatě do současné doby. Je tradičně v podstatě primátor Hiroshimy je komunista. Tak to vlastně. Tak to je zajímavé. Čili tak, tím chci jenom říct, že tak silná je tam váha vlastně toho mírového a vlastně levicového hnutí. A vy jste zmínil tu remilitarizaci, ke které teďka dochází. Prostě Japonsko zase bude mít svoji vlastní armádu, která bude, řekněme, silnější, než jenom, protože ta doteď to mělo sloužit pouze k obraně Japonska. Nebo jak to je s tou armádou tam? Protože oni se na jednu stranu snaží právě jít tou mírovou cestou, asi tam je trochu možná i určité to vědomí té druhé světové války? Ono je to trošku komplikovanější. Ta absence vojenské složky v současné době je důsledek 9. článku japonské ústavy, který zní velice jednoduše a má vlastně dva aspekty. V té první rovině se Japonsko tím 9. článkem ústavy zříká práva řešit mezinárodní spory vojenskou cestou. Tečka. Ergo, protože nebudeme řešit spory vojenskou cestou, tak nepotřebujeme armádu. To znamená, Japonsko se vzdává udržování jakýchkoliv pozemních, vzdušních či námořních sil. Tečka. Tohle byl 9. článek ústavy a Japonci se ho důsledně drželi. Oni se ho drželi velice důsledně i programově, protože tím pádem veškerou zodpovědnost za tu bezpečnost, jak vnitřní, tak vnější, vlastně na sobě nesla ta okupační správa. Protože ta ústava byla produktem vlastně americké, nebo mezinárodní okupační správy, ale v podstatě americké okupační správy. Oni legislativu přijali hodně. Tam se nejednalo o přijetí legislativy, ale o to, že americká nebo ta spojenecká okupační správa, která byla takzvanou nepřímou okupační správou, na rozdíl od Německa, protože v Německu vlastně neexistovaly administrativně správní instituce a veškerou administrativu a správu vykonávaly orgány okupační správy. Bylo to proto, že fakticky v době války žádné byť kvazi demokratické instituce neexistovaly. Vypálením Říšského sněmu v podstatě končí období demokracie a nastupuje diktatura vojenská. V Japonsku k žádnému takovému kroku nedošlo. To znamená, i v době války byly volby, na základě voleb prostě vzešla nějaká politická struktura, fungoval parlament, fungovala vláda. Takže ty demokratické, v úvozovkách demokratické instituce, nebo tak, jak tedy by byly nastaveny tehdejším vlastně právním systémem, tak oni měli svoji legitimitu. A okupační správa tedy mohla vlastně navázat na existenci těchto institucí a zvolit takzvaný nepřímý model, kdy nadále ponechávali tu správu v rukou těch japonských institucí a jenom vlastně dozorovali jejich výkon. Čili v tomto smyslu nepřímá okupační správa. No a pochopitelně prvním krokem k demokratizaci toho systému bylo vytvoření nové ústavy, kterou dali, nebo svěřili do rukou Japoncům. Nicméně ta první verze, kterou Japonci připravili, ta byla pro tu okupační správu nepřijatelná. Takže vlastně tenhle první návrh byl smeten ze stolu. V čem třeba byla nepřijatelná? No v celkovém pojetí vlastně ústavy a tak dále, demokratického života.
pozvali americké právníky ze Spojených států. Ti američtí právníci napsali ústavu pro Japonce v angličtině na základě prostě amerických představ, norem a právních v podstatě jak nějaké právní filozofie nebo ústavní filozofie. A tato ústava byla přeložena do japonštiny, byla schválena a začala platit. Čili ta ústava byla do jisté míry Japonsku oktrojovaná. To není ústava japonská, že by si Japonci napsali sami ústavy, ale právě, to je v podstatě ústava napsaná cizí mocností, bez znalostí a bez kontextu prostě historických a tak dále. V té ústavě je celá řada problémů, které vznikly jenom třeba překladem. Už když si vezmete první větu preambule, tak ona zní varevare nihonkoku min wa blablabla a tak dále. Že jo? Což je v ten originální anglický text původně, ze kterého bylo teda přeloženo to varevare nihonkoku min, zní we, čárka, the Japanese people, čárka, což je přesný model preambule ústavy Spojených států amerických. Začíná we, the people of the United States, blablabla. No a teď je otázka, když přeložíte to slovo people, přeložíte ho jako kokumin v japonštině, tak obsah toho slova people v angličtině nebo v americkém kontextu a v japonském znamená něco úplně jiného. Kdo je to v americkém kontextu people? Kdo může být people? Občan. No ale jako kdo? Ze své, samozřejmě je to občan, ale kdo všechno může být people? Mohu já být people v tom americkém kontextu? No určitě. Ano, samozřejmě. Všichni můžou být můžu, v podstatě. Když emigruju nebo se vystěhuji do Spojených států amerických, naučím se jazyk, přijmu americké zákony, slíbím, pokloním se vlajce, že jo, slíbím, prostě budu přísahat na ústavu, přijmu občanství, tak mohu být American people, nebo people of the United States. A mohu být bílý, zelený, žlutý, budu Marťan, přistanu v podstatě ve vzducholu, prostě v letajícím talíři a uznám americké hodnoty a přihlásím se prostě k této tradici a budu je dodržovat, zavážu se, že je budu dodržovat, tak můžu být people of the United States. Ale ten Japanese people, to nejsou Ainuové, to nejsou Okinavané, to nejsou Korejci, kteří žijí 200 let na japonském území. Čili ten koncept vlastně národa ve smyslu kokumin, do kterého bylo přeloženo to slovo, nebo jak bylo přeloženo to slovo people, je úplně jiný, než bylo v těch Spojených státech amerických. Čili tady nejde o slova, o jejich překlad, ale o jejich věcnou náplň. To znamená, co vlastně to slovo, co ten koncept nese za skutečně za význam. Čili proto říkám, že v té ústavě je celá řada takovýchto velice kontroverzních prostě problémů, kvůli kterým se už od poloviny 50. let asi neustále volalo po revizi té ústavy. Bez ohledu na nějaké vojenské složky. Ale pojďme zpátky k tomu militarismu, nebo k tomu pojetí tedy japonské armády. No a tahle situace Japoncům do jisté míry vyhovovala, protože v době té okupační správy všechno vlastně zajišťovala, nebo tu vnější bezpečnost i vnitřní, ostatně zajišťovaly jednotky okupační správy. A situace se podstatně změnila v roce 1950, protože v tom roce vypukla korejská válka. A na japonském území prostě byly tisíce a desetitisíce amerických vojáků, kteří museli zajišťovat prostě bezpečnostní chod země, která v podstatě nebyla problémem. A tyhle lidé byly potřeba přes kousek o 200 km dál na korejském poloostrově. Takže tehdy Američané sami vlastně začali tlačit, tehdy emisar prezidenta Spojených států Dulles začal tlačit na tehdejšího premiéra Yoshidu, aby Japonci si převzali vlastně tyto vojenské složky pod svou vlastní vlastně správu. No a tehdy lišák Yoshida, premiér, řekl, nemůžem, my máme 9. článek ústavy. Takže byla vlastně snaha Spojených států amerických co nejdříve tu okupaci ukončit, aby alespoň formálně se vyvázali z té povinnosti starat se tedy o Japonsko, minimálně o tu vnitřní bezpečnost. Takže nejprve v tom 50. roce jako ústupek té japonské strany bylo vytvoření vlastně rezervního policejního sboru, protože ta demilitarizace zasáhla i policejní jednotky, to nebyly jenom vojenské složky. No a v době potom, kdy skončila okupační správa od 52. roku, kdy vstupují v platnost San Franciské dohody, tak si Japonsko vytvořilo takzvané bezpečnostní jednotky, Hwantai, které měly za úkol vlastně chránit Japonsko proti
případnému vnějšímu nepříteli. A ty byly potom sloučeny, protože oni měli pozemní složku, námořní složku a vojenskou a vzdušnou složku. Tyhle tři složky byly sloučeny pod jedno vedení v roce 1954 a vznikly ty takzvané GATAI, ty jednotky sebeobrany. Jejich role je samozřejmě chránit Japonsko proti vnějšímu nepříteli, ale z velké části oni slouží zároveň jako v podstatě ženijní složky. To znamená, jsou nasazovány v případě živelních katastrof, zemětřesení, požárů, povodní a tak dále. No a pochopitelně už od 50. let byl velký tlak na změnu ústavy v tom smyslu, že by ten 9. článek měl být nějakým způsobem oslaben nebo úplně vyškrtnut z té ústavy. Nikdy ovšem nebyl dosažen takový poměr sil v parlamentu, protože ta změna ústavy předpokládá dvoutřetinovou většinu v obou komorách parlamentu plus celonárodní plebiscit. Ještě musíte mít vlastně všelidové hlasování. A nikdy se nepodařilo až vlastně do Koizumiho vlády se žádné straně nebo žádnému politikovi, žádnému premiérovi nepodařilo získat tu dvoutřetinovou většinu v obou komorách parlamentu. Situace se změnila v roli těch jednotek GATAI, těch Self-Defense Forces, v 90. letech, kdy vypukla válka v Perském zálivu. A Japonci byli se ocitli pod palbou mezinárodní kritiky, že jsou vlastně druhá nejvyspělejší země na světě. A nepodílí se, navíc z oblasti Perského zálivu vlastně přebírá větší část ropy. A žádným způsobem se vlastně nepodílí na zajištění nebo na uklidnění té situace. Maximálně přispívá ekonomicky. Takže tehdy přes odpor opozice se podařilo protlačit v japonském parlamentu zákon, který umožňoval vysílání těchto jednotek mimo území Japonska. Ale pouze v nebojových útvarů, to znamená ženijní, týlové, humanitární jednotky a pouze v režimu mírových sborů OSN, to byly ty takzvané PKO, Peacekeeping Operations. Modré přilby. Pro modré přilby, přesně tak. První nasazení bylo v 93. roce do Kampučie, kde skončila vláda vlastně těch rudých kmérů Pol Pota a v podstatě Kampučie neměla žádnou infrastrukturu. Čili vlastně ty jednotky budovaly, ty ženy jednotky budovaly páteřní dálnici nebo silnici, která vedla napříč tedy Kampučií. Pak byly na Golanských výčinách a v Somálsku nasazeny, ale vždycky to byly nebojové jednotky. Situace v současné době je taková, že premiér Abe nebo vláda premiéra Abeho vlastně prosadila koncept takzvané kolektivní sebeobrany, což je ten poslední vývoj, který umožňuje vlastně nasazení těch jednotek mimo území Japonska, ale nejenom těch nebojových, ale i bojových. Pokud je to v zájmu zabezpečení nebo zajištění bezpečnosti Japonska. Čili vy nebudete čekat do okamžiku, než vás někdo napadne, ale vy preventivně můžete nasadit tyto jednotky na území nějakého spřáteleného státu, který je v ohrožení a jehož vlastně ohrožení zprostředkovaně může ohrožovat vlastně vás. Jako v podstatě je to ušité na míru situaci v Koreji. Přesně tak je to. Například v Koreji, ale i v jihovýchodní Asii. Pochopitelně ty nejbližší země jako Korea a Čína vnímají tenhle vývoj jako oživení nějakých militaristických tendencí a posílení japonské vojenské jaksi síly. Já osobně si to nemyslím. Protože ta omezení, která dnes jsou na nasazení nebo na vysílání těch jednotek do zahraničí, jsou poměrně přísná. A myslím si, že do budoucna se spíš bude Japonsko ubírat cestou revize ústavy. Já osobně si myslím, že ta ústava by měla být revidována. Jednak protože je to určitý politický relikt. Neodpovídá současným potřebám. A jednak protože ona vlastně dává velkou pravomoc vládě ve výkladu té ústavy. Protože třeba ten 9. článek ústavy vám říká jenom to, že nebudete řešit spory vojenskou cestou a tudíž nepotřebujete armádu. A všechno ostatní, jak tedy se zachovat, když někdo napadne a takhle, to všechno je už dáno na nižší výklad té ústavy. To znamená, to už pak vykládáte různými zákony, eventuálně prostě vyhláškami a tak dále. Či tam už si vlastně, tam už je velice široký prostor pro tu politickou reprezentaci, aby si tu ústavu vyložila po svém. Kdyby ta ústava byla daleko přísnější
pregnantnější, přesněji formulovala, vymezovala pravomoci, tak tam tím se paradoxně sníží ta manipulační prostor pro vládu. Čili dneska, když se hovoří o, když se bije, v podstatě jsou i v mezinárodním kontextu jsou prostě okruhy, které poukazují na to, že Japonsko chce revidovat svoji ústavu a jak je to nebezpečné. Já si naopak myslím, že je to do jisté míry nebezpečné setrvávat nadále na ústav nebo v ústav nebo držet se nadále prostě nějakého ústavního pořádku, který byl vytvořen ve zcela jiných podmínkách. A hlavně ušitý horkou jehlou v podstatě. Přesně tak. Za tu dobu jsme vystřídali taky ano, ústavu od té doby. Přesně tak. Jo. Já si myslím, že skutečně by to bylo ku prospěchu věci a paradoxně by to naopak přispělo možná ke stabilitě i v té oblasti tedy vojensko-bezpečnostní, než se trvávat nadále na této ústavě a vlastně přilepovat k ní další a další jakoby výklady, protože i vlastně vyslání těch jednotek třeba v tom 93. roce bylo za cenu tedy dalších a dalších zpřesňujících zákonů, to byl speciální zákon o vyslání těch jednotek. Jo, či tím se vám jakoby ten právní řád zapleveluje dalšími a dalšími doplňky a výklady a tak dále. Uvidíme, jak se to vyvine. Ohledně Japonska právě tím, jak je to neuvěřitelně bohatá země, jedna z nejrozvinutějších digitální technologie a podobně, mě zaujala jedna taková věc. Už v druhé polovině 20. století mezi sebou na poli dobývání vesmíru soupeřil Sovětský svaz a Amerika, nebo Spojené státy. A Japonci, ty ani nikdy neměli pilotovanou kosmickou loď, vystřelují rakety, satelity například, ale nikdy neposlali vlastní silou člověka do vesmíru. To se podařilo teďka naposledy jenom Číně před pár lety, jako třetí velmoci na světě. Proč tomu tak je? Proč, když mají ty kapacity, mohli by tuhle tu prestižní záležitost ovládnout, třeba posílat lidi do vesmíru a souvisí to nějak s tou japonskou uzavřeností částečně, nebo čím to může být? Je to taková otázka? Já si myslím, že je to trošku otázka mimo mísu, pardon. Ale zaprvé bych se optal, nebo si musíme vnitřně položit otázku, jestli Japonci skutečně jsou natolik bohatí, jestli ta země, ta ekonomika je natolik bohatá, aby dokázala tedy jaksi vyslat toho člověka do vesmíru. Za druhé, jestli je natolik technologicky vyspělá. A za třetí, jestli to skutečně potřebuje. Protože vy jste správně zmínil jaksi to soupeření mezi Spojenými státy a Sovětským svazem, ale tam si musíme uvědomit, že značnou roli hrál vlastně demonstrační efekt. Tím nechci říct, že kdyby tam nebyl Sovětský svaz, tak by Američané vůbec nepodnikali kosmický výzkum. Ale bylo to prostě soupeření. Prostě Sověti byli první ve vesmíru s Sputnikem a byli tam první ve vesmíru teda člověkem. Takže ty Američané zákonitě prostě měli cíl, my budeme první na měsíci. Jo, a tohle umožňovalo vlastně generovat v té společnosti, v tom systému úžasné prostředky. Protože to byl demonstrační efekt, to bylo ideologické soupeření. Japonci v tomhle ohledu neměli s kým soupeřit. A to je jedna věc. A druhá věc, nedělejme si představy o velkém ekonomickém úspěchu Japonska. On samozřejmě byl v té rovině demonstrační zase. Ale ten každodenní život v Japonsku až do řekněme 70. nebo přelomu 70. 80. let rozhodně nelze označit za bohatý. No, ne, že by ta společnost byla chudá, ale ona se zaměřovala na takové segmenty života té společnosti, které jednak ukazovaly sílu toho Japonska navenek a nebo přispívaly vlastně k tomu veřejnému blahu jako celku. To znamená, budovala se infrastruktura, budování třeba systému těch rychlovlaků, Shinkansenů a tak dále. Že? To byl do jisté míry demonstrační efekt. Ale když byste se podíval třeba na občanskou vybavenost, třeba kanalizační síť a podobně, tak ještě v těch 90. letech, já když jsem studoval v Japonsku, tak zejména v těch venkovských oblastech, ale po celém Japonsku, v podstatě na veřejnou kanalizaci bylo připojeno 60% domácností. 40% domácností mělo lokální prostě septiky,
kde máte sice krásný barák, prostě máte to je záchod s vyhřívaným prkínkem a tak dále, ale pod vámi je v podstatě žumpa. Takže nedělejme si iluze o tom, že Japonsko bylo od 60. let vlastně bohatou. Ano, makroekonomicky ano, ten výkon těch makroekonomických, těch makroagregátů, HDP a podobně, ten byl ohromující. Ale obyčejných lidí Ale se to tolik život netýkal. Obyčejných lidí se to tolik netýkal. Jo. Čili je otázka, jestli skutečně ta ekonomická kapacita, ten výkon té společnosti byl tak velký, aby si ta společnost nebo ten stát mohl dovolit vydávat tak úžasné prostředky na něco tak v uvozovkách zbytečného, jako poslat člověka do vesmíru. To za prvé. Za druhé, já nejsem odborník prostě na kosmický výzkum, ale dovedu si představit, že to není jednoduchá záležitost, že to předpokládá určité technické a technologické zázemí. To není jenom otázka sestrojit raketu. Zase vemte si fakt, že Japonci vůči těm raketám, právě protože měli zkušenosti s těmi dvěma atomovými bombami, tak ta společnost na to byla velice citlivá, na ten raketový výzkum. Tím, že nemáte vlastně vojenskou složku, musíte si uvědomit, že i když se vysílal a dělal kosmický výzkum, tak tam z velké části vlastně byl ten efekt i vojenský. To nebylo jenom kvůli tomu Sovětům ukázat, že dovedeme vyslat nahoru raketu, ale Sovětům ukázat, že dovedeme vyslat raketu a nemusí jít třeba na měsíc a když bude potřeba, tak ho klidně můžeme otočit na Moskvu. Bylo to Máme propojený, tu technologii. Ano. Byly tam ty vojenské zájmy. Tím, že Japonsko nemělo ten segment té společnosti, tak vlastně tady nebyl ten vojenský zájem a tudíž tady nebyl ani ten vojenský rozpočet. Vy jste neměl prostě ty prostředky, nebo ta země nevydávala ty prostředky, které by bylo možné teda refinancovat, nebo kterými by bylo možno financovat vlastně ten kosmický výzkum. No a poslední, nebo možná, že ne poslední, ale jeden z významných faktorů je skutečnost, že na tohle vy potřebujete široké zázemí vědecké. Počínají základním výzkumem. Japonci nikdy nebyli špičky v základním výzkumu. Nikdy. Dodneška, když se podíváte na seznam nobelistů, tak najdete v oblasti, tedy kromě, myslím, literatury a míru, že pokud to berete v těch přírodních vědách, tak ve většině případů všichni ty nobelisté, kteří tady žijí a pracují v Japonsku, něco jiného, jestli je to japonský vědec, který ale 40 let učí na Harvardu, jo, a dostane tu Nobelovu cenu za výkony nebo za prostě výsledky, které ale vyvinul v podstatě v těch Spojených státech amerických. Jo. Pokud to berete tedy Japonce, který v Japonsku funguje celý život, tak ve většině případů jsou to aplikované, je to aplikovaný výzkum. No a myslím si, že Japonci neměli tak silný vlastně vědecko-technický potenciál na to, aby dokázali vyslat toho člověka do vesmíru. Něco jiného je vynesení satelitu, prostě telekomunikační družice a podobně. Navíc si musíte uvědomit, že Japonsko je země, která nemá prostory, kde byste tohle všechno mohli dělat, aniž byste narušili v podstatě bezpečnost lidí. V Americe máte prostě dole v tom Houstonu a prostě ten jich oblast tedy toho Mexického zálivu, tam máte v podstatě stovky kilometrů, kde nic není, kde máte poušť. V Japonsku nenajdete, buď jsou to hory, jestli tam nežijí lidé, protože jsou to hory, kde se nedá žít. A tam nemůžete postavit kosmické středisko. Tak, a jakmile máte jakýkoliv prostor, který je jenom trošku obyvatelný, tak tam něco je. Uvědomte si, že Japonsko má plochu zhruba jako pětinásobek České republiky. A z toho je 1/3 neobyvatelná. Takže odkrojte 1/3 z pětinásobku České republiky a jste někde na 3,5násobku České republiky. A teď na tenhle prostor namačkejte 127 milionů obyvatel, veškerou průmyslovou výrobu, zemědělskou výrobu, infrastrukturu, dopravu. Tak vám vyjde, že nenajdete v Japonsku prostor, kde by něco nebylo. U nás, když vyjedete na kraj Prahy a jedete tamhle jako směrem třeba na Kolín, jo, tak opustíte Prahu a za Prahu máte hromady takového různého bordelu nebo prostě různé skládky a tak dále. Tohle v Japonsku nenajdete. V Japonsku nenajdete volný prostor, kde by nic nebylo, kde by rostl plevel do výše. Buď tam nelze nic dělat, protože je tam něco, že jo. Je nebo tam je nějaký to problém. Úplně jo. A nebo pokud tam je možnost, tak je to něčím, buď je tam pole, nebo tam stojí nějaká budova, nebo je tam parkoviště, nebo něco, že vy nemáte volný prostor.
Když máte atomovou energetiku, no tak atomové elektrárny máte v těsné blízkosti sídel. Já jsem působil v Saze, v té, což je na Kyushu, a tam je jaderná elektrárna v městečku Karatsu, což je kousek od Fukuoky v tom severní části Kyushu, kde máte jadernou elektrárnu a 20-30 metrů od jaderné elektrárny vám začíná normálně, o 50 metrů vám začíná normální zástavba za tím plotem, kde vám normálně žijí lidé. Což je něco jiného než Černobyl, kde prostě máte elektrárnu a desítky a stovky kilometrů kolem máte placku a nikdo tam není, pár vesnic. Čili i pro tohle vy potřebujete mít vlastně nějaké prostory, kde můžete s těmi zařízeními experimentovat, s těmi raketami. Japonsko má tedy raketodrom na jihu, na Kyushu, vlastně v Kagošimě, ale to je skutečně takový ostrůvek malinký, ze kterého se nedá očekávat, že byste vytvořili v podstatě obdobu Baikonuru nebo prostě střediska těch kosmických letů v Houstonu. Chápu. Jak se zabýváte Japonskem dlouhodobě, už to znáte, vidíte nějaké, vnímáte trendy, které můžou Japonsko ovlivňovat do budoucnosti, co může být takovým nejvýznamnějším, co může změnit podobu dnešního Japonska? Já si myslím, že rozhodujícím problémem nebo kardinálním problémem je skutečně demografický vývoj. Tam dynamika stárnutí té populace je opravdu obrovská. A úbytek toho obyvatelstva je také obrovský. Protože odtud se vám v okamžiku, kdy podíl lidí v předproduktivním věku je kolem 14%, tak vy do budoucna vlastně nevytváříte základ tedy pro zdravý rozvoj té společnosti. Vemte si otázku třeba vzdělanosti. Japonci tradičně byli považováni za vrchol vzdělanosti. Japonské univerzity byly brány jako špička. Dostat se na japonskou univerzitu, zejména ty prestižní univerzity, Tokijskou univerzitu, Kyotskou univerzitu a tak dále, to byla záležitost vysoké konkurence. Tam ten převis prostě poptávky nad nabídkou byl desetinásobný. A vy jste častokrát léta opakovali přijímací zkoušky, abyste se tam vůbec dostali. Že? Dnes ve většině těch případů těch univerzit je to jedna ku jedné a některé obory dokonce strádají tím, že máte větší nabídku, než je poptávka. A není tady žádný významný signál možné změny. Jo? Že by to bylo, že bych řekl, jasně, to je nějaké dočasný výkyv, který se během pár let otočí a vrátí se to zase zpátky k nějakému normálnímu vývoji. A na politické úrovni to tam neřeší nějak? Na politické úrovni to samozřejmě řeší, ale ono to souvisí vlastně se změnou jednak hodnotových kritérií, se změnou v podstatě životního stylu dnes. A tohle velice těžko můžete politicky řešit. Vy můžete vytvářet nějaké podmínky, ale v okamžiku i u nás, když byste chtěli zvýšit porodnost, tak to, že přidáte na porodném o 5 000 víc, myslíte si, že bude významně stimulovat lidi k tomu, aby si pořídili místo jednoho dítěte 3 děti? Těžko, že jo? Čili myslím si, že ta politická rovina v tomto ohledu je tedy velice, velice tedy, jak bych řekl, omezená. Tam ty možnosti politiky jsou velice omezené. No a tím druhým problémem bude skutečně ústup Japonska do stínu Číny. Protože Čína, když nastupoval vlastně tu dráhu někdy ve druhé polovině 90. let nebo na přelomu ještě tisíciletí, tak pořád byla brána jako země především tedy komunistická politicky a především takovou jenom ta laciná montovna, eventuálně výroba tedy levných nekvalitních věcí. Dnes Čína už rozhodně nemá tuto pověst. A Japonsko vlastně ztrácí tu svoji komparativní výhodu. Že jo? To znamená, ztrácí určitý vědecký potenciál, protože dneska spousta Číňanů odchází studovat třeba do Ameriky, ale vrací se vám potom zpátky. Že jo? Čili v tomto ohledu ten potenciál Číny je obrovský. No a Japonci se vždycky cítili být hegemony, tedy neominálně v té moderní době hegemony v oblasti minimálně toho subregionu východní Asie. No a uvědomují si postupně, že vlastně i v tom regionálním kontextu vlastně ztrácejí svoji pozici. A to může vést k určitému, nechci říct vyloženě jako extremistickému zhoupnutí, ale pochopitelně tím se vytváří určité napětí v té společnosti. A každé takové napětí je tedy velice nebezpečné.
Takže vy nemůžete předpokládat, dopředu predikovat, co bude tou jiskrou, která vám v podstatě může spustit nějakou řetězovou reakci. Čili je to taková ta napjatost v té společnosti. Ta společnost funguje, když tam přijedete, vystoupíte na letiště, jedete z letiště vlakem a teď si koukáte kolem sebe, všichni jsou usmívaví, krásně oblečení, všechno funguje. A říkáte si, no proboha, kde je ta krize? Ale to je ten povrchní pohled. A když se podíváte na hlubší vrstvy té společnosti, tak zjistíte, že tam skutečně je celá řada takových časovaných bomb, které jenom prostě čekají na to, až nastane nějaká, byť banální záležitost, která prostě tu jednu bombu odstřelí a pak už to bude jenom řetězová reakce. Které bomby teďka myslíte? Myslíte obecně ten demografický? Demografický vývoj, konkrétní? Otázka je ekonomického vývoje. Protože Japonsko v současné době se snaží obrátit ten trend z deflačního vývoje směrem k inflačnímu vývoji, ta známá abenomika, která představovala vlastně napumpování peněz do ekonomiky s cílem vlastně roztočit tu jednak inflační tedy vývoj na úrovni někde těch 2% té řízené inflace a podnítit vlastně hospodářskou aktivitu, aby nastupoval v roce 2012, nebo ta jeho druhá vláda, a v podstatě uplynulo 6 let a ty výsledky nejsou takové, jak se očekávalo. Takže ta jaksi ztráta té ekonomické dynamiky je vysoká. No a nemluvě pochopitelně o určitém i kulturním ústupu. Že prostě Japonsko je ve stínu dneska Koreje a Číny. Tak uvidíme, jak to dopadne. No rozhodně je to zajímavá oblast pro studium, nejenom tedy jazyka, historie, literatury, ale zejména moderní společnosti, to znamená tam neorané pole pro politology, ekonomy, sociologii, kulturní antropologie, sociální antropologie. Rozhodně, Japonci jsou tak trochu napřed v mnoha ohledech, tak můžeme vidět i to, co může nás trochu jinak potkat i tady v České republice. Tak já děkuju za rozhovor a sayonara. Sayonara. Děkuji také.